For 10 bitter years since the dead broke through the door, I've promised you peace. Today, I'm making good on it. Sama hatched a plan to blow up the door, to cut the dead off forever. Halen and I volunteered. We probably won't make it back, but I would rather take my chances than leave you in this broken world. You deserve more than a letter you'll never receive. But we both know you would never let me go. I lived a long life, but never a full one. Not until I found you. Promise me you'll live, Nor. I'm off to earn my rest. Baz. Tak je to tady. Musíme se postavit hordě nemrtvejch, který sužijou lidstvo. Už 10 let, co vylezli tady z té záhadné pyramidy. Naše hlavní hrdinka Nora se jim teďka bude muset postavit. A my tomu společně dopomůžeme tím, že já to budu hrát a komentovat a vy se na to budete dívat. Action, run! No, she's not accepting anyone. Just pretend I shoved you, all right? You sent Baz and Harlan to the door to the Great Below. I don't have time for this, Vanek. Requesting permission to... Denied! Baz can't fight at his aid. Harlan can't cover for him and blow the door at the same time. I'm the best sapper you've got and you know it. Return to your station, Vanek. Was that? Can't have been them. The blast came from too low, wasn't nearly loud enough. I see. They're late, aren't they? A bolí tě hlava, viď? Just give the order. Možná jenom migréna. All right then. All right. Follow the trenches to the old fort. Stop for nothing and no one, understood? Yes, Field Marshal. Zapparun, clear the way! No rest till dawn! No rest till dawn! Berem sekírku, bambitku a jdeme vyrazit sesekat pár nemrtváků. Vítejte u Let's Playe na M1 TV a budeme hrát Flintlock, novou, menší, nezávislou hru, která se právě dneska objevila v Game Passu. A jelikož je to rubačka, Souls-like, jsou tam nemrtváci, zombíci a monstra, bosové a hrajem za ženskou, celkem sympatickou, a když mi trošku tam jako do toho nesedí, do toho prostředí první světové války, ale dobře. Nevadí, je to fantazie. Takže tomu dáme šanci, jdem to vyzkoušet. Tahle ta let's play bude trošku jiná, bude to takový rychlej, efektivní průřez, průstřih. Tím nejlepším, co ta hra nabídne. Ne, jsem živá. Ale psáňo, nejzajímavý jsme se nedočetli. Dobře. Firearms, pozor, teď se naučíme s touhle bambitkou. Prostě zamíříš a vystřelíš, ne? To by mělo být stejný, i když je to před 100 lety. Je to opravdu takhle jednoduchý. Ježišmarja, kluci! Jste v pohodě? To byla exploze jak blázen. Jump! A hele, první nemrtváci. Melee attack. Jdeme zkusit melee attack. A taky si vystřelíme samozřejmě. Press X to drink from your healing flask. Takhle se healujeme, mám ještě jednu, to se vyplatí. Jo, zombíci mě baví, zombíky mám rád, ty masakru velice rád, ano. Ono to je prostě takový zjednodušený, ty jako nemáš volnou ruku, ty nemůžeš mířit, ty to máš prostě jenom jako do komba útok, že prostě na to, co je loklý, ona vystřelí.
a takhle jim, přerušujeme ten útok. Stoupá nám reputace, je tam nějaký násobič, jak můžete vidět vlevo, uprostřed. A mám plus 15% pokaždý, když chci, tak si to můžu takhle převíst s tím bonusem, anebo se mi připíše jenom to, co jsem reálně namačkal a nahitoval. A vy vlastně o ten násobič přijdete v momentě, kdy vás trefí. A to jako není špatná mechanika, to mi přijde jako celkem v pohodě. Uá, ten výstřel je docela cool. A vždycky ho to slušně rozhodí na chvíli, ale mám trošku problém s tím, že nemám volnou ruku a nemůžu si jako střílet, jak se mi zachce, že to je fakt čistě jenom na ten lob. Kluci toho s těma vaštěpama moc neumějí zatím. Asi jsou to teprve malí zombíci, ještě nestihli projít výcvikem. What? Co se to teď právě stalo? Tak, mám plný zdraví, takže počkej, tady nějaká. Co to bylo? Viděli jste to? Jo, to byla moje reputace, tady ležela a čekala. OK. Takže Souls-like prvek, ano, už se to ukazuje. Dobrý. Co tenhle pán? To je nějaký sprinter. To je nějaký zombie akrobat. Třeba. Radši ho sejmem. Tak jo, pojďte všichni, vole. Čišmera, ten locking občas vypadává asi. Když jsem to udělal, když jsem čekal, že to udělám se k němu a udělal jsem to od něj. Ale mám docela, mám 29% multiplier. Ho, 29% multiplier, yes. Ale jo, nevypadá to zlé, taková zajímavá fantazie. Kombinování nějakýho Egypta, Indiánů, Afriky, zombí, fantazy. Všechno dohromady smíchaný, ale nezapomeňte, je to menší vývářský studio, žádný, tohle to není rozhodně Ačkový titul. Tohle mě trošku mrzí, že jsem tady kuka nedokázal sejmout tím výbuchem. Bohem, pane. Takže hra má nízkou cenovku a je v Game Passu, takže to menšímu týmu odpustíme tu nedokonalost. Ale hratelnost dobrá, killy dobrý, zombíci jsou pro mě vždycky jako dobrý enemák a teď se jdem naučit blok. Pěkně, ještě jednou, to se mi líbilo. Hezky, ještě jo. No tak ještě, když si to přeješ. Ale tak už ale, už hevni, vole. What? To dělám, to dělám, co se děje? LB to block incoming damage, tyvo, se mi to bloklo. Já vám garantuju, že tady mám nové bug. Prvních 5 minut hry a už je tady bug, ale on nejde zabít ten týpek. A konečně zebnul. Tady se to trošku buglo a musel jsem si to restartovat. Ale první nějaký větší týpek. Break attack. Break attacks jsou červený. Takže právě jsme se tady u toho tlustěcha, který mu evidentně chybí dost částí těla. Jsme se dozvěděli, že když je to červený, tak se to nedá vyblokovat. Ale to nám vůbec nevadí. Máš nějaký útoky, které nejsou červený? Ty vole, teď jsem to... Sakra. Čemu mu to přeruším, hele, pojď. mrtvej. To jo, kdyby měl ještě ruku i hlavu, možná by byl těžší trošku. Nazar, kámo. I'm here to kick your ass for leaving me behind. I can't let you through. You could get killed. You could get killed. Did you even think about that? No, please. This whole mission, it's just... Just pull the damn gate up! Sarah is here. Mocná žena zase musela dát rozkaz slabýmu muži, aby pustil další ženu.
Ta bitevní pole. To je vtip tohle. Go back. You're not ready for this. And Yahara is. Listen here, you little trench filler. Keep it down. The shimmering wall's bad enough. You want to bring the dead on our heads? The shimmering what? Shimmering what? Řeknete mi to nebo? Ne. Dík, nechte si to pro sebe, tyma, nedá se tady někam dojít? Co mu to úplně říká, co? Že jo, ne? Tak nic, dobrý. Čekal jsem tam nějakou truhlu. Zatím looting teda žádnej nebyl. Vole, kam běžíte? Co to prvoha je? What have you done? Jasně, na magický bariéry vždycky platila Bambitka. To jste nevěděli? Jo. Koukám, že tady je krásně vidět těch 10 let umírání od té doby, co se tady otevřela ta brána. The dead don't do that. Keep your eyes peeled. Počkej, drápy, bacha, drápy. Ty vole, chudáci trampové, víš co? Týpci tady v pohodě. Si hrajou, vole, u vohinku zpívají a najednou je něco rozjebe. I kytaru jim to rozdupalo. Chudáci, hele, koukejte. Ty vole, to jsou prostě jasný stopy po dvou nohách s drápem. O. Tak to vyleze odsaď samozřejmě. Já to ještě omrknu. Ať tady něco nenecháme. Tady se nám to taky drápalo. Asi možná to přišlo z moře, ty vole. Animace. Tak, tohle je naše hlavní mise, odpálit tu bránu, to říkala generálka. Štětka. Jak říkala ta generálka se štětkou na hlavě. Everyone get clear. Ježiš, co je tohle za zvíře? Fanatizovaný, ne, tyhle ty. Celá ta jich jednotka, včetně generálky. Co to? Trz, dostaneš. Teď dostaneš, hele, sekirko. Ty obelechaná svingo. Ty vole. Hej, ty s tou dírou na čele. Co máš v plánu? Ty vole, ta věc má hodně velký nohy. Velký tlakový modrý útok. Co dělá? What? No, tady asi nebyla šance, počítám. Dej mu pusinku. Je. Vál mu dala před smrtí pusinku. Mise splněná. Wow, naší noru to bohužel ale odfouklo. Do vody, do oceánu. A bariéra zmizela. Co jsme tím provedli, se ale dozvíme až v příštím videu. Zatím, čau.